Naši strážníci se na ulici setkávají s různými skupinami osob, které se ocitly v tíživé životní situaci. Mezi tyto osoby bohužel patří matky s dětmi. Před 5 lety jsme uspořádali akci, uspořádali jsme sbírku oděvů pro děti, proto mě napadlo znovu oslovit domov pro matky s dětmi tady v Hradci Králové. Vedení domova na naši nabídku reflektovalo, byli rádi, že tato akce by opět proběhla a proto jsme i my rádi, že dneska tyto věci v rámci této sbírky můžeme domovu předat. Jedná se z větší části především o oblečení pro děti. Máme tady i sebrané oblečení pro dospělé ženy. Sbírky se zúčastnila zhruba 1/3 strážníků přímého výkonu služby Městské policie Hradec Králové. S kolegy tady spolupracujeme i v rámci jiné roviny problémů, které bohužel naše klientky také potkávají. Tohle je v té rovině materiální pomoci, kdy u nás jsou děti od 0 do 18 let a velmi často právě přichází maminky k nám s tím, že nemají ani základní věci, co se týká potřeb prostě i toho oblečení do škol a tak dále. Takže jsme za to velmi rádi, protože už tak jako hned je vidět, že obsáhneme celou věkovou kategorii našich klientů, tak jsme za to velmi rádi.